Krajské fotbalové soutěže měly včera na programu dohrávku odloženého kola. Ostře sledovaný zápas se hrál v Dobrušce, kam přijeli o první místo v tabulce A třídy bojovat Lázně Bělohrad. Diváci přitom do poslední chvíle čekali, jestli za domácí nastoupí bývalý reprezentant Ivo Ulich. Ivo Ulich se ale nakonec na hřišti neukázal. Kvůli večernímu zápasu ve futsale sledoval první poločas jen z tribuny. My jsme hráli dobře, že vlastně tam byly 3 100% vyložené šance, že měli kluci, bohužel je neproměnili, to je škoda, protože si myslím, že ten zápas by se pak vyvíjel úplně jinak. Skóre otevřel už v 10. minutě domácí Tomáš Zilvar. Hosté odpověděli o 8 minut později, když Rychetský srovnal na 1-1. Diváci ještě do konce poločasu viděli několik slibných brankových příležitostí. Kluci odmakali ten zápas neskutečně, i přesto, že se nedařilo v zakončení tak, jak jsme si přáli. Tak... Druhý poločas rozehráli lépe hosté, po druhé v zápase se prosadil Rychetský. Dobruška ale i za začínajícího deště dokázala vyrovnat zásluhou Haška. 6 minut před koncem rozhodl ze standardní situace domácí Hájek. I s přispěním brankáře Číška upravil skóre na konečných 3-2. Myslím si, že jsme si za celý zápas tu výhru opravdu zasloužili. Bohužel se k nám v začátku trošku vrátila smůla, že ty golovky jsme neproměnili, ale to fotbalu patří a nakonec to štěstíčko trošku bylo, když to tam zaplatilo, spádlo před koncem. No. Bohužel soupeř byl po celé utkání víc bojovnější, tlačil se hodně dopředu a měl víc šancí po celé utkání, takže nakonec ta výhra 3-2 asi je spravedlivá, i když k tomu bodu jsme neměli daleko. Díky domácímu vítězství se Dobruška dostala do čela první A třídy a je tak jen blízko, aby poprvé v historii postoupila do krajského přeboru.